Netflix Geek Week sice skončil, ale my pro vás pořád máme spoustu novinek. Ano, půlka z nich je Geek Weeku, ale jsou lepší než ty minule. Třeba tady máme, co to už je znělka, když jsem ještě ani neřekla, 90 vteřin. Geek Week nám ukázal očekávané animované tituly. Killer křičel štěstím především při prvním traileru na Masters of the Universe Revelations a oficiálním oznámení rebootu Krále šamanů na Netflixu. Zajímavé byly i Godzilla Bot Singularity, novinka Eden Zero a nový Mobile Suit Gundam s podtitulem Headway. Páteční prezentaci jsme se konečně dočkali seriálového Zaklínače. Ukázal se ale pouze v krátkém videu a poté oznámil Witchercon, kde se spojí hry a seriál. Viděli jsme také první klipy z The Cuphead Show, League of Legends seriálu, Resident Evil Infinite Darkness a novinku Captain Laserhawk a Blood Dragon Remix podle hry Far Cry Blood Dragon. Apple TV Plus chystá nový film s Emzaki. Invasion ukáže podivný útok mimozemšťanů z pohledu 5 obyčejných lidí po celém světě, kteří se snaží zjistit, co se to vlastně vůbec děje. Celé to působí jako taková válka světů v moderním kabátku. To Netflix mimo jiné chystá slavný muzikál Tick Tick Boom. Andrew Garfield se coby mladý hudebník John snaží prorazit v hudebním biznise. To vše na pozadí newyorské umělecké komunity spustošené epidemii AIDS v roce 1990. Nové animační studio Locksmith Animation ukázalo trailer na svůj debut. Rozbitý robot Ron je téměř dokonalým společníkem pro antisociálního kluka Barneyho. Má ovšem několik much, co způsobuje vtipné situace. To vše ale pouze zakrývá těžkosti s budováním skutečných vztahů. Pokud jste spíše na krimi, mohla by vás vtáhnout Polská bažina. Druhá série s podtitulem 1997 sleduje dvojici detektivů, kteří se snaží vypátrat vraha malého chlapce. Do práce jim ale kafrá novinářský páreček, odhalí tajemství, která měla zůstat navždy skryta. Již ve čtvrtek se můžete těšit na 90 vteřin s Killerem. Tak ahoj! Pokud jste prošvihli Netflix Geek Week, rozhodně se podívejte na naše záznamy z komentovaných streamů. Především čtvrtek a pátek za to vážně stály. Na našem webu nerdfix.cz najdete všechny důležité zprávy nejen z této nové popkulturní akce, takže se tam podívejte. Vydali jsme také video o stereotypech v známých sitcomech. Je vážně dobré, tak klik zde. Jo a nezapomeňte na like a hlavně odběr, protože víc než polovina diváků následuje jen tak. No, my vás chceme tady. A to jsem si to jenom zkoušela.